tajný útěk Hany Maciuchové za oceán. Víme, proč herečka odjela i to, co měla v plánu. Hana Gregorová mlží o svém Kolouškovi. Podívejte se na rozhovor. Máme pro vás nové drby. Pavel a Monika Trávníčkovi promluvili o dítěti. Máme pro vás i paparazzi fotografie manželů. Ilona Čáková odkryla karty. Jaká je pravda o její bezlepkové dietě? Je opravdu nemocná? Je středa večer a začíná Paparazzi. Pořad, který vám odhalí vše ze světa slavných. Jsem Lucie Šprinclová a přeji vám pěkný večer. Fanoušci detektivních příběhů se sešli v Praze, aby na světě přivítali nejnovější literární dílo Daniely Kovářové. Křtu se zhostila herečka Kateřina Brožová. Ta už má knihu rozečtenou a nám prozradila, že je pěkně napnutá, jak se příběh rozuzlí. Pořádně napínavé čtení si v posledních dnech dopřává Kateřina Brožová. Přestože je vytíženou herečkou, moderátorkou a zpěvačkou, nová kniha Smrt v justičním paláci je natolik chytla, že čte kdy může. A neodmítla ani nabídku novou detektivku oficiálně přivítat na knižních pultech. Ne, že bych je vyhledávala nějak často, protože ono stačí zapnout si zprávy, jak víme, a máme to nějak tak v přímém přenosu, bohužel přímo v reálu. Ale když je dobře napsaná detektivka, tak já myslím, že to je moc fajn. Poutavý děj, zajímavá zápletka a nečekané zvraty. I tím se dobrý detektivní příběh vyznačuje. A jsou momenty, na které ve své nové knize obzvlášť pyšná i sama autorka. Protože když knihu dala přečíst blízkým, právě tyhle je pořádně zaujaly. První moment je první mrtvola. Je to oběšený místopředseda městského soudu, který se točí nad svým pracovním stolem. Oběšence už mám za sebou. Je to realistické, ne až tak naturalistické, ale paní Kovářová má velký smysl pro detail a pro popis situace. A další napínavé čtení na Kateřinu Brožovou i ostatní čtenáře čeká na následujících stránkách. Je tam jedna vášnivá scéna erotická a dokonce jedna vášnivá scéna násilná. Těším se, až se zase dostanu o kousek dál a rozpletu zase další kousek příběhu. Příležitost přivítat knihu na světě a rovnou si odnést jeden výtisk si nenechala ujít ani Petra Černocká, která se tentokrát převtělila do role faninky autorky Daniely Kovářové. Navíc je zpěvačka zapálenou čtenářkou detektivek. Že to je spolehlivý čtení, od toho jen tak neutečete. Když si vezmete nějakou těžkou literaturu nějakého uznávaného současného autora, tak to odkládáte, ale detektivka vás drží, já to miluju. Mladý partner, velká láska, zásnuby, tak vypadal milostný život Hany Gregorové za posledního půl roku. Teď se ale zdá, že svatba se nejspíš jen tak konat nebude. Jak to vidí Hana Gregorová? Ještě na svatbě syna Ondřeje nadšeně pózovali fotografům a jen měsíc a půl na to řekla Hana Gregorová Ondřeji Koptíkovi, poté co romanticky poklekl ano. Další dva měsíce na to ale mluví Hana Gregorová, která přišla na otvíračku fitka Hanky Kinichové o partnerovi poměrně neochotně. Může mladší partner být taky jako motivace k tomu pořádně na sobě máknout? Ne, mladší partner není k tomu motivace. U mě nikdy, mě žádný můj partner nikdy nevyčítal, jak vypadám. Naopak, líbila jsem se mu, protože já razím heslo, že aj velká ryť je očariť. Takže prostě se tím netrápím a nebyl důvod nikdy, abych se kvůli partneru měnila. Že k velké změně žádného partnera nepotřebuje, dokázala Hana Gregorová před necelým rokem, kdy se ukázala ve společnosti o neuvěřitelných 20 kilo lehčí. Když se rozhodla zhubnout, se svým současným partnerem se ještě ani neznala. Schazování 20 kil trvalo celkem 2 roky a je výsledkem přísné diety. Nejím mouku, rýži, brambory, no a sladky. Takže vlastně takhle se držím. Většina těch, kteří se rozhodnou zhubnout, podpoří snahy cvičením. Ne tak ovšem Hana Gregorová. Doma mám rotoped potom takový na břišáky, ale docela dobře to slouží jako věšák prádla. Nějaké to cvičení by to ale přece jen chtělo, ovšem pozvolna a opatrně. Herečka by totiž nikdy necvičila pod dohledem osobního trenéra. Oni jsou hrozně tvrdí a nedovolí vám přestat, tak to já nesnesu. Já bych se zbláznila, takže bych radši s někým jenom tak s kamarádkou, která mi to ukáže, jak to mám a kolik dám, tolik dám.
A takovou kamarádkou by klidně mohla být třeba Hanka Kynichová. Do jejich rukou by se Hana Gregorová svěřila třeba i proto, že herečce přijde, že jsou si se známou cvičitelkou hodně podobné. A to nejen povahou. Když se koukám na ty mladé fotky, tak máme něco, mohli bychom klidně být segry. Kdyby to tak bylo, tak by mě to strašně potěšilo. Dneska v tom zmatku, který tady byl, jsem jí říkala, jestli bychom si nemohli dát kafe a že bych ty fotky ráda viděla. Přestože je vztah s o 32 let mladším Ondřejem pro Hanu Gregorovou citlivé téma, když o něm mluví, neubrání se vdova po Radku Brzobohatém zamilovanému úsměvu. Já myslím, že mladší partner možná je, má vliv na takovou psychiku lepší nebo náladu, já nevím. Vztahu Hany Gregorové s mladým milencem se budeme v Paparazzi ještě věnovat. Proč o něm teď ale Hana nechce mluvit? A jak se chová k novinářům? Nejen to prozradí reportérka Clarisa Pivodová. Dívejte se dál. Pravda o bezlepkové dietě Ilony Čákové nebo fotografie těhotné Moniky Trávničkové? I to jsou nejnovější úlovky Paparazzi fotografů časopisu Sedmička. Manželé Hana Zagorová a Štefan Margita vzali kamarádku Hanu Maciuchovou na výlet za Velkou Louži, aby po těžkém období přišla na jiné myšlenky. Obě Hanky si užili Štefanův koncert, vyrazili si na mrakodrap, na obídek a samozřejmě na šampíčko. Ilona Čáková za poslední týdny rapidně zhubla, brání se ale nařčení, že je nemocná a drží kvůli tomu bezlepkovou dietu. Pouze dbám na to, co jím. Přestala jsem péct domácí chleba, protože bych ho celý snědla. Cvičím pilates a chodím s dětmi na procházky. To je celé, řekla zpěvačka. Pavel Trávníček se na Vánoce dočká třetího syna. A tentokrát si to chce užít. Zatímco syny z bývalých vztahů vlastně nevychovával, teď se těší i na přebalování. Aby byl i v 65 svěží taťka, ví, že by měl omezit kouření, ale znáte to. Starého psa novým kouskům nenaučíš. Zpěvák Michal Malátný myslí na zadní kolečka a proto si pořídil chalupu nedaleko rodného Jičína, kde jednou plánuje dožít. Zatím je to ale daleko a tak řeže, kutá, přestavuje, renovuje a tuží svaly, aby měl na stará kolena kde hlavu složit. Poleť s Dominikou Mesarošovou k moři. To je název kurzu, ve kterém Dominika učí slečny, jak se stát modelkou a jak se pohybovat v showbiznisu. A z Džerby, kde se kurz letos konal, nám Dominika poslala další pozdrav. Zdravíme diváky televize Barandov! Ahoj! Módní expertka časopisu Sedmička si tentokrát vzala na paškál kostýmy herců z nového muzikálu Mephisto. Jak dopadly jejich róby? Role v muzikálu Mephisto Pepovi Vojtkovi sedí jak hrnec na zadek. Teda doufáme v to, protože momentálně připomíná více křehkou lesní divoženku než 70-letého Fausta. Věříme, že Lila Závoj brzy vymění za pekelníku kabátec a pořádně to rozjede. Barokní tvary Hanky Křížkové skrotil renesanční korzet, který zatím příliš nesedí, ale to se všechno ještě dotáhne. Sukínka Halenka, no zpěvač se zkrátka pořádný kus ženskosti nechybí. Michal Novotný je v kostýmu renesančního muže prostě k zulíbání. Prozradil, že je vyloženě legínový typ, protože si je ve svých rolích dosyta užije. Tady má ale malou vychytávku. Šandy, aby mu gatě nepadaly. Zdá se, že herce s příchodem zimy netrápí příbytek tupových zásob, ba naopak. A tomu upřímně závidíme. Postava Markétky v podání Karolíny Budasové bude samá něžnost, křehkost a plnost dívčích půvabů. Nejedno mužské srdce jistě samou radostí zaplesá. Zpěvačka se v představení i převléká, takže si stresu mezi jednotlivými party užije až. Držíme palce, ať se nedopatřením neocitne na jevišti třeba jen v nedbalkách. Zpěvačka Leny, dcera Lenky Filipové, jede. Má nový videoklip a byť se jmenuje Lover, tedy milenec, je to čistě holčičí záležitost. Do jedné z hlavních rolí obsadila módní redaktorku časopisu Exkluziv Karolínu Pohl. Podívejte se a pochopíte proč.
to je ona. Sympatická droboučká zrska s roztomilým kukučem, nepřehlédnutelným piercingem v nose, tetovaná doslova od hlavy k patě a odteď navíc nová hvězda videoklipu. Přitom všechno vzniklo tak nevinně. Focením zpěvačky Leny do módní rubriky časopisu Exkluziv, které Karolína polstylovala. Potom jsem ji nějak jako vezla domů po té akci celý a ona tak říká, no Káro, a nechci si třeba jako zahrát mýho klipu, já tam scháním takový jako holky, který mají tetování, piercingy a tak. No, tak samozřejmě to pro mě byla nabídka, která se neodmítá. Jsi taková jako milá přívětivá a tam se neusmála podle mě ani jako setinu vteřiny, byla se frtokáta jako drsná, jak jí to bylo být v téhle roli? A jsi si jistá, že jsem opravdu taková zlatá bytost? Že se tady na tebe usmívám a nemyslím si někde jako za rohem, že? No, tak to si zjevně máme ještě v redakci na co těšit. Kromě názvní si klip samozřejmě nenechal ujít ani Kain, manžel Marty. A že k tomu měl co říct, sám se totiž pohybuje v hudební branži, co by rapper vystupující pod uměleckým jménem Řezník. Manžel byl nadšenej a hned jako mi říkal, že samozřejmě jako příští role v klipu bude moje, takže je vidět, že jsem se dostala na ty správné místa. Jak on tě má radši, usměvavou nebo drsňačku s pistolí? Tak samozřejmě usmívám. To bych mu křičala. On mi vždycky říká, že je nejhezčí, když se na něj usmívám, tak se snažím to dělat jako furt, ale občas mi ten úsměv trošku zatuhne, když mě naštve třeba. Slavné tváře se v uplynulých dnech na sociálních sítích doslova vyřádily. Podívejte se na jejich statusy, doplněné naším lehce ironickým komentářem. Šokující zpráva týdne, která hýbe světem sociálních sítí, je, že si modelka Heidi Klum ve svých 43 našla první šedivý vlas. Doporučujeme ho vytrhnout a bude po problému. David Beckham si cvaknul selfiečko s vlastní voskovou figurínou. Zatímco u Davida si jsme jistí, kdo je živý a kdo voskový, u jeho ženy to tak jasné není. Ta nám totiž připadá vosková pořád. Simona Krajnová se pochlubila fotkou s krasobruslařem Jevgeniem Pluščenkem. Zatímco ona jemu předvedla svůdné prádélko, on jí pravou ruskou roznožku. Vendule Pitzingerové není bust, jak vypadá, ale protože busty miluje, tak si je kupuje a aspoň se na ně dívá. I v autě. Utopenci na Florenci. Soukromý život Hany Gregorové, to je téma pro reportérku Clarisu Pivodovou. Ahoj. Ahoj, Lucko. Clariso, mluví Hana Gregorová otevřeně o svém partnerovi soukromí? No, jednoduchá odpověď na to by byla ne. Otevřeně rozhodně ne. Byť byly doby, kdy vlastně s tím vůbec nejenom, že neměla problém po odhalit to soukromí, ale naopak sdělovali poměrně dost pikantní a intimní detaily, a to ať už o svém seznámení nebo potom o těch následných zásnubách. Teď ale ta situace se docela proměnila a vlastně domluvit si Hanu Gregorovou třeba na individuální povídání, individuální reportáž na tohle téma, to je v podstatě vlastně nemožné, čili jediný možný zdroj informací je potkat ji někde na akci a zeptat se na to. A i tam se dost zdráhá o tom mluvit. A jak to teď mezi sebou mají Hana se svým přítelem? To je otázka, na kterou my novináři teď vlastně hledáme odpověď. Rozhodně se dá říct, že opadla ta původní počáteční euforie, která byla. A na druhou stranu zase ale pravda je ta, že se neprosákly na veřejnost žádné informace o tom, že by se nějak zásadně hádali nebo že by třeba došlo k rozchodu. Čili ten vztah pravděpodobně probíhá, nicméně Hana Gregorová už teď to vzala pevně do svých otěží a nenechá tolik ty informace ze soukromého života s o 32 let mladším Ondřejem pronikat ven. Takže Ondřej je ten, který vyvolává tu mediální pozornost, volá novinářům? Určitě to bude Ondřej, který touží po mediální pozornosti a v podstatě to, co on může těm médiím nabídnout, tak je právě vztah s Hanou Gregorovou. Mezi novináři koluje i historka o tom, že byli společně na akci a byl to právě Ondřej, který vyloženě fyzicky tahal svoji partnerku za ruku před novináři, před fotografy a chtěl se ukázat, chtěl to být právě on, kdo si přál, aby vznikly společné fotografie a aby ty rozhovory dávali spolu jako pár. Já ti děkuji za rozhovor. Rádo se stalo. Michal Horáček a jeho žena Michaela chystají na konec listopadu vzpomínkový koncert k výročí úmrtí Petra Habky. Při té příležitosti Míša časopisu Exkluziv prozradila, jaké bylo její první setkání s tímto skladatelem. Vybavím si jeho psa, který se na mě sápal tak, že mi utrhl volán u šatů.
chtělo by se říct, jaký pán takový pes, ale Petr Habka byl sice milovník žen, ovšem gentleman. Když nemáte tohle, dejte tam něco jiného. Takové originální kulinářské rady Jiřího Babici už nemusíte poslouchat jen z obrazovek u pořadu Babica versus Sapík. Kulinářští mistři totiž spojili síly a vydali první společnou knihu receptů. Co myslíte, byli u toho na nože? Zdíme právě teď. Nápad vydat společnou kuchařku se zrodil díky natáčení pořadu Babica versus Sapík, který provází přátelské, ale přesto hecování. A v podobném duchu probíhalo i společné sepisování kuchařky. Samozřejmě takový to nakopávání jeden druhého tam taky platilo, protože my se k tým mají dostáváme k lepším výkonům. Rádi se poštichujeme. Z toho důvodu, že Jarda je přece jenom velká kapacita, já prostě jsem takovej, že hodně experimentuju. V čem se ovšem pánové shodnou, je oblíbená roční doba. Ne ovšem z nějakých romantických či poetických důvodů, to kvůli možnostem přípravy jídla, které nabízí. Já miluju podzim, protože jsem vyznavač ryb a zvěřiny. Podzim tam je, tam se přímo nabízí, tam se začne jíst, tam se začne vymýšlet, jo, tam je ta zvěřina, prostě ty pečeně. A jdeme nahlédnout pod pokličku. Který z receptů je Jirkův nejoblíbenější a doporučil by ho vám divákům udělat jako první? Takové sněhové pusinky banánové, kdy vlastně vy vyšleháte sníh, dáte do toho i ocet tohle, a dáte to do trouby dělat pomalu. A když do toho potom kousnete, tak je takový tahavý. Jo? Není to ten pešinkr, co známe. Teď schválně. Jak dobře se mistři vařečky znají? Ví to Jaroslav Sapík? Jirku, vidím na nějaký palačinky dobrý. Jeho nejoblíbenější jsou ty sněhový banánový pusinky se šlehačkou. No jo, tak na to jsem zapomněl. Já furt prosazuju ty český trošku význam. Špetku experimentů Jirky Babici a porci kuchařské tradice Jaroslava Sapíka, smíchané v nové knize, přišla pokřtít Kateřina Brožová. Ta možnost stát se kmotrou přijala nejen kvůli vzájemným sympatiím s autory. Jak jde o dobré jídlo, tak já vůbec neváhám. Ani vteřinu. Moc ráda jím, jsem opravdu všejedlík, nemám vůbec odstup k žádnému druhu jídla, kromě těch úplně super exotických, ale to tady nebudeme jmenovat. A takže jsem vůbec nezaváhala. A jak se vlastně nestor českých kuchařů Jaroslav Sapík dívá na pověstné kuchařské experimenty svého kdysi učně Jirky Babici? Veškeré recepty jsou návod a každý, kdo to vaří, si to má trošku udělat podle svýho, což Jirka v tom je obrovský mistr. Co trápí Naďu Urbánkovou? I to se ještě dozvíte v Paparaci. Ode mě už je to vše. Přeji vám pěkný večer z televizí Barrandov. Naďa Urbánková se před několika dny dověděla, že porazila rakovinu prsu. Radostnou zprávu si ale dlouho neužila, protože její chemoterapiemi zkoušené tělo oslabily nebezpečné příušnice. Několik dní ležela v horečkách a musela dokonce odmítnout i vystoupení za 20 000 korun. Dnes už je jí prý ale líp.